Tak a v tomto videu si ukážeme, jak se vyměňuje termostat. Ten se nachází v domečku hnedka pod palivovým filtrem. Takže drží ho šrouby, desítky, které si povolíme. A jeden je schovaný tady vzadu. Tak, drží ho tři šroubky, pak se dá opatrně odlepit. Tenhle ten termostat už má něco načekáno. Jak je vidět, tak koroze ho už poměrně docela slušně drtí. Nejenom koroze. Takže vždycky je samozřejmě lepší takovýhle vadný kus nebo ošklivý na pohled vyhodit, vyměnit. Zamezíte si tím pak případným problémům.